Ještě narůstá, protože jsem velmi šťastná, že vám dnes můžu představit úplně nejmladší členky naší taneční skupiny Naty Anjali. I am extremely happy to be able to introduce you the youngest members of our Naty Anjali group. Dvě tanečnice, Narayani Venkatesh a Sarasvati Bauerovou, jste měli možnost i přes jejich útlý věk vidět již minulý rok. Narayan Venkatesh and Saraswati Bhavarova, you had the chance to see already last year. Ale dnes prvně vůbec v životě vystoupí naše malinkatá Sundari a její sestra Gourangi. Sundari and her little sister Gourangi will be performing for the first time in their life. Představí vám oba styly tance Bharatanatyam, a to na kroky zaměřenou nritu. They will introduce both styles of Bharatanatyam. First style is focused on the steps called nritta. A také vám představí abhinayu, výrazový tanec. And also abhinaya, which is a form dance. Tyto dva styly vám představí v nám všem známých bhajanech. They will introduce those in very known bhajans. Takže vám přeji příjemný zážitek, prosím zatleskejme těmto mladým tanečnicím. Let them give a big round of applause. A uvítejme na pódiu Narayani, Saraswati, Gourangi a Sundari.
Narayani, Saraswati, Gaurangi and Sundari. Všeho dobrého, pro tento vstup se s vámi rozloučíme krásným tancem Gajendra Mokshanam. So the third dance is called Gajendra Mokshanam. V tomto tanci uvidíte všechny tři styly, které v klasickém indickém tanci známe. In this dance you will see three styles that are present in classical Indian dance. Nejdříve uvidíte Abhinayu, což je lyrická výrazová část. So first you will see Abhinaya, which is a lyrical expression site. Poté uvidíte dramatickou Natyu. Then you will see very dramatic Natya. Natya doslova znamená divadlo, to znamená, že tanečnice se mění do nejrůznějších charakterů a rozehrává příběhy z véd. It means literally theater, so the dancer is changing into different roles and she's narrating stories from Vedas. A tento tanec je zakončen krátkou pasáží nrity, neboli abstraktního tance, zaměřeného na taneční kroky. And this dance is concluded by nrity, a third part which is focused on the dance steps. Tento tanec se velmi hodí pro dnešní den. This dance is very good for today. Protože nejvýraznějším rysem pána Jagannatha je jeho milosrdnost. Because the most prominent feature of Lord Jagannath is his mercifulness. Jeho milost neboli kripa. His mercy in Sanskrit called kripa. A právě o této milosti nejvyššího pána vypráví následující tanec. And about this mercy of the Supreme Lord is the dance. Nejdříve básník říká: O pane,
nejenom na mě, ale na všechny kolem nás, prosím, skrápěj svou milost. So first the dance says, dear Lord, not only on me, but on everybody present, please shower your mercy. Upři na nás svůj milostivý pohled. Cast your merciful glance on us. A v našich životních cestách, které jsou často plné zvratů. And on our life path, which are usually full of different surprises. Prosím, veď nás na bezpečné cestě zpátky domů, zpátky k Bohu. Please lead us on the safe path back home, back to Godhead. O Pane, ty doslova vezmeš svého oddaného za ruku a provedeš ho životem. Dear Lord, you literally take by hand your devotee and you lead him through his life. A poté v této myšlence navazuje právě Nátya, dramatické vyprávění. And in this thought follows Nátya, the dramatical narration. Srimad Bhagavatam neboli Bhagavata Purana. Srimad Bhagavatam or Bhagavata Purana vypráví příběh o slonu Gajendrovi. Says a story about an elephant called Gajendra. Který se stal na nebeských planetách. Who was on the heavenly planets. A tento slon Gajendra se svými společnicemi vstoupil do nebeských zahrad Nandanandana. And this Gajendra elephant came into the Nandanandana garden with his playmates. Tyto zahrady byly plné nádherných jezírek. These gardens were full of very beautiful ponds. Kde plavaly zlaté rybky. Where were swimming golden fishes. Lotosové květy byly opilovány včelami. Lotus flowers bloomed by bees. Všude rostly liány. Everywhere there were lianas. Creepers. A všude kvetly voňavé květy. And beautiful flowers were blossoming everywhere. Které svou vůní naplňovaly vzduch, který byl doslova omamující. Which were filling the air with their fragrance, which was enchanting. A tak Gajendra vstoupil do tohoto jezera a začal se chobotem kropit a osvěžovat vodou z tohoto jezera. Gajendra entered the pond and he started to shower himself with the water from this pond. Ovšem netušil, že v jezeře se skrývá krokodýl. He didn't know there was a crocodile in the pond. Ten okamžitě chytil Gajendru za nohu a začal ho vtahovat do hlubin tohoto jezera. He grabbed the elephant by his foot and he started to pull him inside in the deep of the pond. Gajendra bojoval o svůj život, je řečeno, po tisíc nebeských let. It said that Gajendra was fighting for his life for 1000 years. A když již viděl, že smrt je na blízku, tak z posledních sil utrhl svým chobotem lotosový květ a nabídnul ho nejvyššímu pánu. And when he saw that his life is ending, with the last strength, he by his tusk he pulled one lotus flower and he offered it to the Supreme Lord. Pán Vishnu okamžitě vyslyšel jeho modlitby, usedl na svého přepravce Garudu. Lord Vishnu immediately answered his prayers. He sat on his Garuda, the carrier. A svou zbraní Sudarshana čakrou osvobodil Gajendru z krokodýlova sevření. And with his weapon Sudarshan chakra he freed Gajendra from the mouth of the crocodile. A tak Gajendra byl znovu svobodný a naživu. So Gajendra was again free and alive. Potom, jak jsem se zmínila, následuje abstraktní část, která se zaměřuje na nejrůznější rytmy neboli tály. So the third part, which I already mentioned, then focuses on a different rhythms or talas. A tento tanec je zakončen krásnou větou, kde básník říká: O pane, s lotosovými očima. And it is concluded by the sentence which says: O Lord with the lotus flowers like eyes. Svou veškerou víru vkládám v tebe. I put all my trust in you. Toto je výňatek z Vanajakshavarnam. This is part of Vanajakshavarnam. Kompozice T.R. Subramaniam, choreografie Guru Yamuna Krishna. Namo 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 Namo
Sama, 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 sama